Ahoj, děti, podíváme se na stranu 42. Je nadepsána písemné dělení dvojciferným číslem. Když se podívám na úvodní žlutý rámeček a prohlížím si, co zde je, vidím zde dosti náročný postup. Pojďme se podívat tady na tu animaci a vše si podrobně vysvětlit. Co budeme počítat za příklad? 81 děleno 38. Kolik pak se to rovná? Čím začnu? Jak budu postupovat? Při dělení zjišťujeme, kolikrát se nám vejde dělitel do dělence. K odhadnutí podílů nám může pomoci, když si dělence i dělitele zaokrouhlíme na desítky. 81 zaokrouhlím na 80, 38. Na 40, 80 děleno 40 je rovná se 2. Tak to by nám mělo pomoci. Mělo by to být 2. Teď se nám zvýraznilo. Při dělení zjišťujeme, kolikrát se nám vejde dělitel do dělence. Vidím dvě laťky. Jedna měří 81 cm, tak to je jako ten dělenec. A druhá 38 cm, tak to je jako ten dělitel. Takže kolikrát se nám ten dělitel tam vejde? Dvakrát to jsme odhadli, ale pozor, po třetí už ne, ještě tady je kousíček, něco tady chybí, nějaký zbytek. Jak se k němu dostaneme? Pro zjištění zbytků vynásobíme dělitele odhadnutým podílem. Nejdříve vynásobíme jednotky a poté desítky dělitelé. Výsledek zapisujeme po dělence, postupujeme obdobně jako u písemného násobení. Mhm. Tak jak to budeme dělat? 38 x 2, jak jsme to dělali? 2 x 8 rovná se 16, šestku napíšeme, jedničku přičteme později, 2 x 3, 6 a teďka ta 1, 76. Takhle jsme to dělali a to bychom teď měli použít. 2 x 8 rovná se 16, šestku napíšeme, jedničku přičteme později, 2 x 3 rovná se 6, a ta jedna rovná se 7. Zbytek zjistíme odčítáním. Takže dopíšeme minus, potrhneme, 6 a kolik chybí do 11, 5, 7 a 1 a do 8, 0. Takže zbytek je 5. Výborně, takže takhle se dostaneme ke zbytku. Takže 81 děleno 38 rovná se 2, zbytek 5. Provedeme zkoušku správnosti, tak jak to uděláme? 38 x 2, 2 x 8, 16 a 1, 2 x 6, 76 a k tomu přidáme ještě ten zbytek 76 plus 5. Rovná se 81, 81, 81. Počítali jsme správně. Tak je, takže tohle to je dosti náročný postup písemného dělení dvojciferným číslem. Takže toto video bychom ukončili a budeme procvičovat v dalších příkladech, v dalších následujících videích.